Krásný dobrý den, milí šachoví přátelé. Já vás tímto srdečně vítám u druhého dílu desetidílného seriálu o roli jednotlivých figur ve všech třech fázích šachové partie. V prvním díle jsme začali rolí krále a dnes budeme pokračovat rolí střelce. A protože střelec je figurka poměrně dost zajímavá, tak jsem se rozhodl střelce rozdělit do dvou dílů. V dnešním videu se podíváme na jeho roli v jednotlivých fázích šachové partie. V druhé části, to znamená ve třetím díle, si povíme o tom, co je to dobrý a špatný střelec a o významu a síle dvojice střelců na šachovnici. Střelec je teoreticky, řekněme, druhá až třetí nejslabší figurka na šachovnici, hned po pěšákovi. Ale je to figurka zároveň poměrně silná, především proto, že je to jedna ze tří dalekonosných figur na šachovnici. To znamená, že střelec se může po šachovnici pohybovat velice rychle a jedním tahem se může dostat z rohu šachovnice do úplně opačného rohu. To je pochopitelně velká výhoda střelce. Jeho velká nevýhoda je naopak v tom, že střelec se nikdy nedostane na opačnou barvu pole. Proto máme na šachovnici na začátku partie střelce bělopolného a střelce černopolného, protože ani jeden z nich nemůže nikdy vstoupit na barvu svého kolegy. To je opravdu velká nevýhoda střelce, se kterou musíme neustále počítat. Začneme samozřejmě tím, jakou roli hrají střelci na začátku šachové partie. V zahájení vyvíjíme střelce často velice rychle. Dá se říct si, že spolu s jezdci jsou to první figurky, které přicházejí do boje. V zásadě máme dva různé způsoby, jak vyvinout střelce. Prvním nejčastějším způsobem, zejména v otevřených hrách, ale i v zavřených hrách, je, že vyjedeme svými centrálními pěšci dopředu, pokud to jde, tak je úplně nejlepší vyjet oběma pěšci o dvě pole dopředu a tím zároveň obsadit důležitý střed šachovnice. A poté můžeme střelce vyvinout aktivně na C4 a B5, nejčastěji z pohledu toho bělopolného střelce, nebo vyvinout černopolného střelce na pole F4, případně pole G5. Druhou možností vývinu střelců je tzv. Boční vývin. Někdy se mu říká také fianchetto. A takovým šachovým žargonem se pak takovým střelcům říká domovníci. Takový vývin střelce vypadá tak, že zahrajeme G3 a postavíme střelce na G2. Případně zahrajeme také B3 a postavíme střelce na B2. Takový vývin střelců sice může na první pohled vypadat pasivněji než jejich vývin na ta pole C4, B5, F4, G5, jak jsme si ukázali. Pravda je však taková, že právě na té nejdelší diagonále ti střelci nestojí vůbec špatně a často tam stojí dokonce lépe než na těch políčkách C4, B5 a tak dále. Konec konců dalším plusem vývinu střelce do toho takzvaného domečku na G2, případně B2, je to, že takový střelec krásně míří právě na centrum šachovnice, na ten přímý střed šachovnice, to znamená ta políčka E4, D4, D5 a E5. Střelec je figurka, která potřebuje volný prostor. Střelci, jelikož chodí pouze po diagonálách, potřebují na šachovnici právě otevřené diagonály a v ten moment mohou být střelci opravdu skvělé útočné figury. Krásně to dokumentuje partie, kterou sehrál geniální americký šachista 19. století Paul Morphy, a to dokonce v simultánce na slepo. A je to zároveň příklad, který krásně demonstruje i sílu dvojice střelců, o čemž si trochu více povíme ve druhé části povídání o střelci. V této pozici má černý dva pěšce navíc, ale je trošku stísněný a ještě nemá dokončený vývin dámského křídla.
V takové situaci měl určitě buď rychle rozehrát právě dámské křídlo, nebo zahrát například tak F6 a co nejvíce opevnit svou pozici a právě ten střed šachovnice. Černý ovšem zahrál lákavý tah F5, což vypadá velice hezky, protože pokud bílý na F5 pěšáka sebere, černý může rovnou sebrat střelcem, čímž ho krásně rozehraje, navíc aktivně. A vypadá to opravdu velice dobře. Problém je však v tom, že bílý na F5 vůbec brát nemusí. Morphy zahrál mnohem silnější F4, čímž nutí černého jezdce jít pryč z centra šachovnice. A po jezdce z C6 se velice rychle takto krásně rozehráli oba bílí střelci a ti teď společně s bílou dámou opravdu fantasticky míří a útočí na černého krále. Černý musel pokrýt mat na G7 a po věž E1 a otevření E sloupce bílý zahrál další krásný tak věž E8, což vypadá jako ztráta věže, ale není tomu tak, protože po dáma bere E8 přichází dáma bere F6 a černý dokonce vůbec nesmí vzít dámu, protože by dostal takovýto mat dvěma střelci. Tady můžeme skutečně krásně vidět, že střelec, pokud má na šachovnici otevřené diagonály, tak dokáže být v skutku zabijákem a klidně může dát takovýto mat soupeřovu králi. Proto černý zahrál dáma E7, aby znovu pokryl na G7. Ovšem Morphy pokračoval fantastickým způsobem. Sebral na G7, obětoval dokonce dámu, aby opravdu toho černého krále co nejvíce otevřel. A celá tato partie je opravdu o obrovské síle bílých střelců, která se nedá zastavit. A tady vidíme, že bílé figurky ve spojení s těmi pěšci na E6 a na F7 jasně vítězí. Po král H7 by bílý klidně mohl zahrát také E7 a postavit si dámu na F8, ale mnohem lepší je pokračovat v útoku na krále, protože tady už bílý vynuceně dává mat černému králi. Závěrečným tahem této úžasné přehlídky síly figur je nádherný tah král F2 a také král se zapojuje do útoku, hrozí mat na G3, bílý král právě krásně pokryl ústupové políčko E3. Jediná možnost, jak zabránit matu, je H4. Poté ovšem bílý matí černého krále pomocí tahu věž G4. Opravdu parádní ukázka a pokud se nám v partii podaří takovýmto úžasným způsobem rozehrát střelce, tak je to opravdu paráda. A v takové chvíli ten střelec může být klidně jednou z nejsilnějších nebo dokonce nejsilnější figurkou na šachovnici. Naopak, pokud je pozice zavřená a střelec nemá volné otevřené diagonály, může být velice nešikovnou figurkou. O tom si také trochu více povíme v druhé části, o tom, co je to dobrý a špatný střelec. A tady vlastně vidíme právě situaci, ve které má bílý takzvaně špatného střelce. Pozice je nejenže zavřená, ale také bílí pěšci jsou takzvaně zafixovaní na černých polích, to znamená na stejné barvě, jako je bílý střelec. A tím pádem je bílý střelec velmi omezen v pohybu právě vlastními pěšáky. V takovéto situaci je černý jezdec výrazně silnější figurkou než bílý střelec a v této koncovce černý stojí jasně lépe. Není to ještě přímo vyhrané, ale bílý se musí opravdu velice přesně bránit, aby dokázal udržet remízu. Toto je tedy situace, ve které ten střelec opravdu není dobrou figurkou, právě protože nemá volné otevřené diagonály. Tím jsme si probrali alespoň zlehka roli střelce v zahájení a ve střední hře. Já to ještě jednou zopakuji. V obou těchto fázích partie je důležité, aby střelec měl k dispozici volné otevřené diagonály. V takový moment dokáže být opravdu skvělou útočnou figurkou, která může být opravdu klidně silnější než věž, i když věž je teoreticky lepší než střelec.
Naopak, pokud střelec je v uzavřené pozici, navíc omezený vlastními pěšci v pohybu, pak jeho síla výrazně klesá a může být naopak velmi špatnou figurkou na šachovnici. Co se týče třetí fáze partie, to znamená koncovky, je to vlastně velice podobné, nebo skoro i stejné. I tady střelec potřebuje volný prostor, otevřené diagonály. Pokud je pozice příliš zavřená, střelec nemá co dělat. Opět si o tom více povíme v další části tohoto seriálu, to znamená ve třetím dílu. A tady bych na tomto místě rád ještě zmínil velmi důležitou věc pro střelce v koncovkách, a to je téma takzvaného falešného střelce. Falešný střelec se uplatňuje u krajního pěšce a před sebou teď máme pozici, ve které bílý má sice střelce a pěšce navíc proti samotnému králi, přesto nemůže zvítězit. Toto je teoreticky remízová pozice a je to právě z toho důvodu, že bílý má falešného střelce, což znamená, že střelec nekontroluje pole proměny krajního pěšce. Bílý tak nikdy nemůže prosadit pěšce do dámy, protože vždy dosáhne maximálně patu. Černého krále zapatuje na tom políčku H8 a v tom je právě zase velká nešikovnost střelce, jak už jsme zmínili na začátku tohoto videa. To znamená, že střelec bohužel nikdy nemůže obsadit nebo nějak pokrýt či napadnout druhou barvu polí, než na které sám stojí v danou chvíli. V koncovce je pro střelce také velmi důležité to, aby se hrálo na celé šachovnici. Jinak řečeno, střelec potřebuje hrát na obou křídlech zároveň. Je to právě z toho důvodu, že střelec, jak jsme řekli, je dlouhonohá figurka, která se dovede rychle pohybovat po šachovnici. Pokud se naopak hraje třeba na jednom křídle a na druhém křídle už nic není, pak je to pro střelce velká nevýhoda. Zase je to právě z toho důvodu, že střelec dokáže hrát pouze po polovině šachovnice, to znamená po té své barvě, na které stojí od začátku partie. Toto je velice hezký příklad z partie exmistra světa Fischera, který právě v takovéto pozici krásně dokázal uplatnit převahu střelce nad jezdcem, z toho důvodu, že jsou pěšci na obou křídlech a především proto, že ti pěšci na královském křídle jsou zafixováni na té samé barvě, jakou má bílý střelec a může je tedy krásně napadat. Bílý tím pádem jasně rozdělí role svých figur, to znamená, že bílý střelec bude napadat pěšce královského křídla a bílý král půjde napadat pěšce dámského křídla. Bílý po určité manévrování docílí toho, že černému postupně dojdou tahy. Bílý ještě dostal krále na A6, aby nejenže napadal pěšce na B6, ale ještě také kryl důležité políčko B7. A v pozici, kterou za chvilku uvidíme, postřelec E8, došlo k takzvanému cukcvangu, neboli nevýhodě tahu. To znamená, že černý nemůže jít ani králem, protože by přestal krýt pěšáka na B6, ani jezdcem, protože by přestal krýt pěšáka na G6. Zdánlivě ale ještě může zahrát král D8, protože sice pouští pěšce na B6, ale napadá bílého střelce. Tady má však bílý krásné řešení, jak vyhrát tuto koncovku, a to je obětovat střelce, protože díky tomu bílý sebere další dva pěšce na dámském křídle, má tři pěšce za jezdce, což je materiálně dost, a především ten jezdec tady vůbec nemá žádnou protihru, dostatečně rychlou. Takže bílý jednoduše pojede svými volnými pěšci dopředu a ti spojení volní pěšci jsou tady opravdu jasně lepší než ten jezdec a právě díky těm volným pěšcům bílý tu partii snadno vyhrává. Problémem ovšem může být, jak už zase bylo i zmíněno, když střelec nejenže nemá volné otevřené diagonály, ale především jeho aktivitu blokují vlastní pěšci. V takovéto pozici jsou sice pěšci na obou křídlech,
což by mohlo znamenat, že střelec může být dobrá figura, ale není tomu tak právě proto, že tady ho příliš omezují vlastní pěšci. Pěšci C6 i D5 jsou zafixovaní bílým jezdcem, respektive pěšcem na C5. Nemůžou se nikam pohnout a bílý zcela správně ještě udělal tah G5. Aby ještě i dalšího černého pěšce zafixoval na té samé barvě, na jaké se pohybuje černý střelec. A po výměně na G5 snadno projde králem do černé pozice a tady ten střelec opravdu nemá co dělat. Znovu ještě jednou zdůrazňuji velkou nevýhodu střelce na šachovnici, to znamená, že nikdy nedokáže krýt tu druhou barvu. A tady můžeme krásně vidět, jak bílý král jako po másle prochází po těch černých polích, která ten černý bělopolný střelec prostě nikdy pokrýt nemůže. Bílý postupně odtlačí ty černé figurky. Černý sice získal pěšce na B3, ale bílý za to získal pěšáka na C6. A tady vidíme, že vynuceně získává ještě dalšího pěšáka, navíc ten C pěšec jde skoro nezadržitelně do dámy a bílý jasně vítězí. Takže, jak vidíte, střelec může být opravdu velmi silnou šikovnou figurkou, hraje-li se na obou křídlech a má-li otevřené diagonály, naopak pokud je blokovaný vlastními pěšci, může být velmi nešikovnou figurkou, která vlastně v dané pozici nemá co dělat. Více o roli střelce, především v koncovce a o významu dobrého a špatného střelce a dvojice střelců si povíme ve druhé části, to znamená ve třetím díle našeho desetidělného seriálu.